Zdravím trader tady je Dominikova Řík, vítejte v novém roce 2019, dneska je 2. ledna a v tomto free videu bych se chtěl podívat na Spider na akciový trh a na to, jak vypadají vůbec sektory a co se tady vlastně stalo v průběhu od Vánoc a možná ještě týden předtím do Silvestra a jak to vypadá teď. Takže já mám teď tady před sebou uh, Spider, což je ETF, které reprezentuje SP500 Akciový index. Mám tady uh, týdenní graf zleva, uprostřed denní, a tady 60-minutový graf. Je to uh, to nastavení, který vlastně používám pro swingové obchody, kde se primárně soustředím na denní graf. A tady vidíte, že ten trh se poměrně hodně sesypal, de facto otočil a probíhá tady jakási korekce kde tady na tom týdenním grafu, když se podíváme, kde jsme měli tenhle ten nádherný vlastně trendový kanál, kde to rostlo tady v roce 2018 na začátku, taky to bylo vlastně v lednu, leden únor, taky to bylo hodně volatilní ten trh, propadl se tady, podržel tenhle ten support, pak to jelo nahoru, dostali jsme tady de facto docela slušnou relí, kde Spider Prorazil na úplně nový vrchol, dostal se někam na úroveň 292,70, něco takového a tady došlo zpátky vlastně k proražení tohoto klouzavého průměru, došlo k proražení i 200, pardon klouzavého průměru, trendové linky, tady došlo k proražení 200 denního klouzavého průměru, tady mám 50 denní klouzavý průměr, který byl proražen vlastně už tady, protože když bychom si to zvětšili, tak tady na tom denním grafu uh, byl tento zase menší trendový kanál, kde probíhala nádherná delí a velmi dobře tady fungovalo uh, kupování těch pullbacků vlastně k tomu supportu, k 50 dennímu klouzáku. Uh, kupovali jsme tam vlastně call debitní spready, call obce a podobně, nebo výpisy put kreditních spreadů. A potom ten trh vlastně uh, prorazil, prorazil na poměrně vysokých objemech. Tady vidíte, jak ty objemy zrostly oproti tady té rally, která tady běžela na poměrně hodně malých objemech proti tomu, co tady vidíme teďkon, nebo to, co bylo v listopadu a v prosinci. Tady byla tato konsolidace, která tady chvíli probíhala, ten trh vlastně otestoval z druhé strany 51 klousák 200, který tady používám a potom došlo k proražení i tomu supportu 260, na který jsem v live roomu Hodněkrát vlastně upozorňoval, a potom přišla tahle ta relí, nebo relí, spíš propad, teda hodně, hodně strmej. Sám jsem tady hedžoval právě nákupem put obcí na Spider, protože tam mám celkem dost otevřených long obchodů, který. Uh, mají expiraci až další rok, v roce 2020. Jsou to dlouhodobé obchody, takže jsem tady hedžoval uh, tím, že jsem měl nakoupené uh, put obce zhruba na 14 dní, takže uh, tady se nám podařilo udělat celkem uh, dost, uh, dost slušný profit na, na tomhle propadu. A v tomhle oblasti jsem zatím tady uh, neprovedl žádný obchod. Čili dneska večer právě máme první živé vysílání v Live Roomu. Pokud tam nejste dole pod tímto videem, najdete odkaz do Live Roomu, kde najdete všechny záznamy z celého předchozího roku a samozřejmě přístupy k novým vysíláním. A teď on právě pro mě ten trh je stále nastavený směrem do shortu. Jo, proběhl tady velký výprodej tady, potom tady ta konsolidace tady dál dolů a teď tady probíhá nějaká short covering rally, kde kde jednoduše ta cena prostě jede zpátky a to co teď se snažím dělat je, že hledám ty úrovně pro short příležitosti takže aktuálně tady uh, by to bylo pro mě takový agresivní zatím shortování, nicméně sleduju to, jakmile ta příležitost by tam přišla na tom nižším grafu, jako je 60-minutový graf nebo 30-minutový graf, tak tímto způsobem úplně jednoduše si zakreslím trendové linky a jakmile by to tady vylo známky nějakého obratu, tak budu vstupovat tady do shortu. Uh, s různými občními strategiemi, nebo různými. Uvidíme, uh, jaký ty obční strategie v tom případě budou dávat smysl. Jo? Takže to, to si řekneme v občím růmu dneska a jinak ta další úroveň uh, je pro mě, tady to je taková ta první úroveň, tady ta by mi dávala větší smysl. Jo? Myslím si, že ta short covering rally může přijít klidně někam sem na úrovni 260, kde víme, že tady byl v minulosti docela slušný support a myslím si, že by to tam mohlo uh, dojít otestovat ta cena. Uh, to, co na to používám, je taky uh, tady Fibonacciho retracement, takže když bychom si změřili tímto způsobem tento pád, tento propad, tak hodně často právě ten trh dělá ten návrat k 50%, 50 retracementu. Jo, takže vidíte, že 50% Fibonacci je na této úrovni, je to na 257,09 zhruba. A vidíte, že to těsně koresponduje vlastně s touhletou zónou toho supportu. Takže myslím si, že tady to dává celkem slušnou zónu rezistence, kde i z konzervativního hlediska uh, bych se poohlížel po případným shortu. Jo, pokud by ta dcera tam došla. A samozřejmě, pokud nám to dá ten trigger do toho shortu, to znamená to potvrzení. Ne shortu, jenom protože je to u rezistence ale tohle je ta úroveň, kterou tady aktuálně teď sleduju. Když se ještě podíváme tady na sektory, tak sektory vidíte, že vypadají obdobně vlastně jako ten spider, je to hodně provázaný a koreluje to spolu. Když se podíváme na finanční sektor, který má obrovský dopad právě na spider, tak vidíte, že i tady vlastně je trendový kanál směrem dolů, který ta cena ještě prorazila dál vlastně dolů tu spodní trendovou linku, prorazila dolů, takže tady vidíte, že jsme taky pod dvou stovkou a teď tady probíhá short covering rally a zase ta rezistence tady by nějaká mohla být, ale můžeme se shodnout, že tady bude určitě větší, takže kolem 25 je tady ta rezistence, kterou bych sledoval XLV, healthcare to samý, podívejte se na to propad směrem dolů, tady byl poměrně klíčový support a zpátky Rezistence někde tady, teď mi tady bliká plus 1000 ticks, takže aktuálně převládá na trhu nějaký buy mode. A tady je zase ta úroveň tady někde u té dvoustovky. XLI industriální sektor, vidíte, že tady prorazil taky tenhle ten klíčový support. Průraz zase by mi dávalo smysl, kdyby, kdyby přišel návrat právě sem někam k 67%. 68. Když se podíváme na XLK, tak zde máme úplně nádherný trendový kanál směrem dolů. Jsme po 200, po 34 a jede zase nějaká short covering rally zpátky. To znamená pro mě, dokud to nevystoupí z těchto trendových kanálů směrem dolů, tak jakmile ta cena přijde někam sem, k té horní trendline, tak toto jsou pro mě příležitosti směrem do shortu. Dokud prostě to do, dokud se to neotočí a nevystoupí to. Jo, to samý XLY, konzumní sektor, kde máme Amazon, Netflix a tyto společnosti, úplně stejný. Podívejte se, relí a zpátky dolů. Relí, zpátky dolů, teď probíhá nějaká relí. Pokud to přijde někam sem do této úrovně, případně sem kolem 105, tak tohle je zase pro mě zóna pro nějaký short. XLE, energetický sektor, dneska plus 2%. Uh, vidíme, že konzumní sektor plus 21, 0,56, XLK 0,88, 0,45 a minus procento. Jo, takže je to takový smíšený, tyhle ty sektory celkem zatím táhnou tady tu relí na tom spideru a tady to je taky v obrovském trendu vlastně dolů. bylo to u spodní trendliny, myslím si, že teď to je zralý na to, aby přišla nějaká ta short covering rally zpátky a otázka je zase, co to bude dělat na této úrovni. Takže tímto způsobem se dívám na trhy, více si řekneme v live roomu, kde se podíváme na pozice, podíváme se na jednotlivé akcie a na to, jestli jsou nějaké příležitosti, do kterých bych se dalo stoupit a připravíme si vlastně ty obční obchody, až to dojde do těch zón, které sledujeme. Takže já doufám, že to pomohlo a vidíme se u dalšího videa.